Dobrý den, drahá Kamilo. Vítám tě, milý Perdika. Nedejte mi humičku a sobě taky dejte. Dobrý den, tatínku. Jak jsi teď veliká, Kamilo, a krásná jako obrázek. Galantní muž, výborný kolega a kamarád. Člověk se smyslem pro humor, který dokázal zúročit v mnoha svých rolích. Ale taky zásadový člověk, který si celý život dokázal stát za svým. Tak bude na Ladislava Potměšila vzpomínat rodina a přátelé. Herec měl díky svému otci, velkému milovníkovi divadla, ke své budoucí profesi blízko už od malička. Zpíval ve sboru, hrál v amatérském souboru a také se objevoval ve filmu. Už v 15 letech získal roli na obrazovce i v divadle na Vinohradech. Když jsem přišel nahoru do zkušebny prvně a pan Šmeral říkal, a malý Marcius přišel. Já jsem říkal, ne, já jsem Potměšil. Všichni padli. Víš, vždycky, když slyším, že někdo zemřel, tak mě to veme. A když pomyslím na sestřenici větu, připadá mi nějaká nedovařená. V divadle i televizi získal řadu romantických a charakterních rolí. Měl ale šanci předvést i svůj talent komediální. Úspěch mu přinesly dva díly legendárního diskopříběhu. Nejhorší to bylo na tom nádraží, jak honím Rudlu. A já jsem se cítil jako frajer. No a běhal jsem, říkal, Rudlo, musíš běžet rychleji, vždyť seš mladej. A jak jsem to řekl, tak jsem si zatáhle sval. A už jsem neudělal krok. Nezapomenutelný zůstane i jako major Meissner v trilogii Byl jednou jeden Polda, kde si zahrál milovníka amerických komedií. Ten na střední policejní škole vyučuje metodu škola hrou. Mrtví. To byla dávka, co? Já střílím přesně. Objevoval se ale i na obrazovce televize Prima v seriálech Přístav, Svatby v Benátkách nebo Cesty domů. Na filmovém plátně se naposledy objevil v roce 2010 ve filmu Bastardi. Dovolte, abych přivítal našeho nového kolegu, pan učitel Tomáš Majer. Dobrý den. Ladislav Potměšil byl dvakrát ženatý a má tři děti. Velkou oporou mu byla jeho druhá manželka Jaroslava Brousková. A to i ve chvíli, kdy se objevily zdravotní problémy, které jeho hereckou kariéru zpomalily a nakonec úplně ukončily. Před několika lety začal bojovat s rakovinou páteře a podstoupil tři operace. Byl to šok samozřejmě, ale nějak si říkáte, snad to nějak dopadne a ještě nějak tady budu, no. Ladislav Potměšil se sice musel vzdát prken, co znamenají svět, své největší životní vášně, ale o to víc se v posledních letech svého života věnoval rodině. Mám kolem sebe lidi, který mám rád, mám milovanou jájenku, lízinku, vnoučata, který za mnou chodí. Ladislav Potměšil zemřel právě dnes, obklopen svými nejbližšími.